jsme na cestě do Božího království. Všichni. A každý má svůj kufr a každý má svůj baťoch. A právě o tom bych rád spolu s vámi dnes dopoledne přemýšlel. Proto také nestojím za kazatelnou, ale chci být mimo, aby jsme na sebe lépe viděli. A kdybyste všechno zapomněli, tak to nejpodstatnější je v tomhletom obrazu. A tak vlastně to důležité, co si dneska připomínáme, že pro nás náš Pán udělal, to je vlastně jiný obraz toho, co znázorňuje kufr a baťoch. Rád bych vám to vysvětlil. Jak jsem k dnešnímu tématu přišel? Nevím, jak vás, ale velmi se mě dotklo to, co jsem prožíval před zhruba 3 týdny. Kdysi naši profesoři na semináři, a já jsem velice rád, že na Smíchově i tady mám jednoho z mých vzácných a milovaných vyučujících, nás učili, že správný kazatel má v jedné ruce Bibli a v druhé ruce denní tisk a noviny. A tak nic v tomhle světě se neudá bez toho, abychom rozuměli z Bible, no to je v pořádku. Pán Bůh nám to dopředu řekl. A na všechno to, co se děje v novinách, reagujeme Božím slovem a tím, že jako křesťané v tom hledáme cestu. A já, protože se celoživotně snažím vzdělávat nejen v teologii, ale i v psychologii a rozumět také něco ze sociologie a tak dále, tak asi jako mnohí z vás, nejsem v tom vůbec výjimečný, velice rád poslouchám podcasty, nebo když je nějaké zajímavé YouTube, nějaká zajímavá přednáška a velmi jsem si vážil a měl jsem velmi rád pana profesora Ptáčka. A vy víte, že vlastní rukou odešel z tohoto světa v 48 letech. Pravidelně se modlím za jeho rodinu, která po něm zůstala, za jeho 3 děti. Vůbec nespekuluji o tom, proč, jak, nebo nějak to posuzovat. To nám lidem nenáleží. Ale hluboce se mě ten odchod dotknul. Právě ve stínu toho, co jsem se od něj naučil, protože Pán Bůh mu dal velký dar poznání. A byly velice zajímavé komenty, které jsem kolem toho četl. A jeden z nejzajímavějších byl koment, který mi poslala moje dcera, která studuje psychologii, a je to prohlášení z Ústavu lékařské psychologie a psychosomatiky Lékařské fakulty Masarykovy univerzity v Brně. A já jsem ten citát četl a já bych se rád s vámi o něj podělil. A ten citát, 2 známí profesoři reagují právě na odchod pana profesora Ptáčka. A oni píší, a to se nás každého velmi dotýká. A oni reagují a píší, jak najít ta správná a citlivá slova, která by vyjádřila protichudné pocity, slova, která vyjádří účast, lítost, a pohnutí nad zmařeným životem a zároveň připustí starost o ty, kteří zůstávají. Oceňovaný a obdivuhodný profesní i lidský odkaz pana profesora Ptáčka známe. Je nyní často připomínám. Ale pozor, je tu ještě jeden odkaz, zmotněný ve slovech mnoha jeho pacientů. Když to nezvládají psychologové, jakou šanci máme my. A ve slovech profesních skupin, které školil, říkají si, byly to všechno jen chytré věty, čemu teď máme tedy věřit? Tato široká rodina pozůstalých potřebuje víc než ujištění, že všichni jsme jen lidé a máme své slabiny. Tolik citát. A já jsem pořád znovu promýšlel tu otázku, když to nezvládají psychologové, jakou šanci máme my? Samozřejmě, že to napadlo i mě, když jsem tolik moudrého se od něho naučil. A mnohý z vás si klade otázku tím, když
Zborové společenství v duchu dětského příběhu je takovou žičkou, kterou ochutnáváme z toho Božího dortu. A je to určitý prostředek toho, jak poznáváme Pána Boha. I my se navzájem pozorujeme a známe svoje příběhy. A vždycky znova se stane, když upadne, uklouzne, zachová se nehezky někdo z lidí, kterých si vážíme, a že už jsem jich v té církvi pěknou řádku potkal, tak vždycky, když zklame někdo, koho si vážíme, tak to s námi něco udělá. Je pro mě těžkým břemenem, když mnohdy lidé se dívají na mě a mají pocit, že bych já neměl pochybnosti, jsem tam neplakal, neměl pochybení ve svém životě. Každý z nás jsme křehčí víc, než se nám zdá. Když to neunese takový velikán, co potom já? Kolik problémů má každý z nás? Kdybych si vzal mikrofon a obcházel, každý z vás by měl co říct. A navíc žijeme ve složitém světě, sotva pominuli velká vedra, byly tu povodně, teď víte, co se děje na východě od nás, bude válka, nebude válka, dotkne se nás, víme, co se děje v pásmu Gazy, tam je sud střelného prachu, který je otázka jenom času, kdy se odpálí. Jak to všechno dopadne? A v tomhle složitém světě žijeme. A do tohoto složitého světa přišel náš Pán a dneska si připomínáme něco nesmírně důležitého, co nám může a má v životě pomoci, abychom z tohoto světa neutekli jakýmkoliv způsobem, abychom tady zůstali žít jako Kristovci a ty, které si Pán zamiloval. A tak dnešní základní text je ten známý, který Andrej četl z parafrazovaného překladu, ale já bych rád přečetl z dopisu Galackým to známé: berte na sebe břemena jedni druhých a tak zachováte Kristův zákon. Pojďme si prosím otevřít spolu dopis Galackým, kde si ten text přečteme ještě jednou z ekumenického překladu, protože to nejpodstatnější, co dneska čteme, je právě Boží slovo. Takže dopis do Galácie a tady prosím budeme číst od 5. kapitoly, od 25. verše. Kdo z vás máte písma nebo inspirované mobily, tak prosím najděte si. Vidět je vždycky více, než jenom slyšet. Mám pocit, když někdy jdeme do shromáždění bez Bible, to je jako jít na večeři bez peněženky. To je přece klíč. A tak cituji v dopisu Galackým v 5. kapitole od verše 25. Jsme-li živi Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Nehledejme prázdnou slávu, nebuďme jeden k druhému vyzývaví a nezáviďme jeden druhému. Bratři, upadne-li kdo z vás do nějakého provinění, vy, kteří jste vedeni Božím duchem, přivádějte ho na pravou cestu v duchu mírnosti a každý si dej pozor sám na sebe, abys také nepodlehl pokušení. Berte na sebe břemena jedni druhých a tak naplníte zákon Kristův. Myslí si někdo, že je něco a přitom není nic, klame sám sebe. Každý ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit, bude-li hledět jen na sebe a nebude se porovnávat s druhými. Každý bude odpovídat sám za sebe. Tolik Boží slovo. Velice krátce do kontextu dnešního textu písma apoštol Pavel píše Galackým, kteří pocházeli ze Židů a kteří na sobě nesli břemeno zákonnictví. A Pavel, jak je tak sleduje, což mnozí kazatelé znají, když někdo zahoří pro Krista, tak najednou prožívá radost, svobodu. A potom, když z dálky mnohé ty lidi pozoruju, tak vnímám, že se někdy vrací zpátky ke starému životu. A Pavel vidí, jak galačtí zase zpátky se vracejí do zákonnictví, do otrockého náboženství a říká, kam jste dali hlavu, to je špatně. Teď vy jste přece ochutnali nový život, něco lepšího. A tak píše dopis Galackým a definuje, co to znamená být svobodným křesťanem.
A krásně tam říká, no když jste uvěřili Duchu Svatému, když jste ho přijali, co to znamená? No, že se s ním budete řídit, že vás bude řídit ve vašem životě. A to první, co tady Pavel zmiňuje, a já se těším na Sázavu, rád bych v pátek tady ten text otevřel, to první, co zmiňuje, řekne, no, že se nebudeš srovnávat s druhými a že to, že jsi svobodný křesťan, má zásadní vliv na tvoji hodnotu. Že nebudeš druhým nutit, že jsi důležitý na tomhletom světě. Nebudeš žebrat o uznání těch druhých, protože jsi svobodný člověk a ty i Kristus dobře víte, jak to je. A hned potom tohle přeskočím, i když je to první a nejpodstatnější, k tomu se za týden vrátíme. A hned potom řekne, když pochopíš, co Bůh pro tebe udělal, že ti vzal tvůj kufr a tvoje břemeno, které si tahnul, tak nebudeš lhostejný k břemenám těch druhých a budeš mít o ně zájem. Když uvidíš, a pro tebe to největší požehnání na tvé duchovní cestě je, když uvidíš kolem sebe nějakého chybujícího člověka, to je to největší požehnání. Protože je přirozené, že si na toho člověka plivneme, ukážeme, abych já byl ten důležitý. A nebo Pavel řekne, pokud tě vede Boží duch, tak budeš přemýšlet, jak tomu člověku pomoci. A pozor, a Pavel neustále znovu opakuje, jak mu budeš pomoci, ale dej si bacha na to, když budeš někoho jiného tahat z bahna, nebo mu budeš jít pomoci v jeho životě, dej si pozor, aby si zvládnul svoji sebehodnotu, aby jsi neměl pocit, že jsi výjimečným člověkem. Protože častokrát, když vidíme chyby druhých, máme pocit, že já jsem něco lepšího. A Pavel, to je takový refrén v tom, co tam říká, neustále říká, a dej si pozor na sebe, neupadni do toho prokletí, že si budeš myslet, že jsi nadčlověk a lepší než ten druhý. Dej si na to velkého bacha, neporovnávej se s ostatními a nakonec řekne, jsi zodpovědný sám za sebe, i když je to někdy životní břemeno. Tohle je zásadní kontext verše, který hovoří o nesení břemen. Základní premisa tohoto textu je právě v tom, že všichni máme břemena. Všichni. Všichni máme svoje kufry a svoje baťohy a Bůh nikdy nechce, abychom je nesli sami. Někdy častokrát jako křesťané upadáme do určitého pokušení, že bychom rádi rozuměli té rovnici, být křesťan znamená být bez chyb, být dokonalý. A tak když upademe do tohoto pokušení, a tisíckrát jsem o tom mluvil, ale tisíckrát je potřeba si to neustále připomínat, že být svatý neznamená být dokonalý. Být svatý znamená náležet Kristu a být na dobré cestě, dobrým směrem. Ten, kdo chápe křesťanství jako dokonalost, je jenom otázka času, kdy upadne do pokrytectví. Pokrytectví, protože budu něco hrát. To nejde, nejde být dokonalý, to nejde. Naše dokonalost je přece v Kristu. A tak se stanu nakonec pokrycem, který se nakonec upeče a usmaží ve vlastní šťávě. A zároveň, někteří křesťané upadnou buď do tohoto pokušení, anebo do pokušení toho, že si řekneme, no já svými starostmi druhé neobtěžuji. Přece každý má svých starostí dost, já to přece zvládnu sám. Boží slovo přece jasně říká, Žalm 55, na Hospodina slož svoji starost, postará se o tebe a nedopustí, aby se spravedlivý zhroutil. No přece takhle to říká Boží slovo. Nebo když Ježíš říká, pojďte ke mně všichni, kdo pracujete, Bůh mi jako nosič břemen stačí, já nepotřebuji člověka. Ale mám pocit, že častokrát je to spíš projev stoické filozofie, kdy je základem sebeovládání, že mě nic nevyvede z míry a někdo opravdu je svojí osobností, odpusťte mi to, takový svatý hroch, že se ho nic nedotkne, má mimořádně silnou vůli, takový jsou kolikrát nejhorší, protože si říkají, když já jsem to dokázal, proč by to nemohl
dokázat někdo jiný. Ale je to slepá ulička, je to ozvěna toho Laodikejského, kde je napsáno, jsem bohatý a nikoho nic nepotřebuji. Nepotřebuji Boha, já si to svojí vírou dokážu sám, já Boha nepotřebuji, kde žít křesťanství bez Boha. Proč to pořád zkoušíme? Boha potřebujeme proto, protože my nejsme schopni být dokonalí. My nejsme schopni milovat, my nejsme schopni odpouštět. My nejsme schopni sdílet svoji víru přijatelným způsobem, že nerozumíme druhým lidem. Na to všechno potřebujeme Boha. Ale zároveň jsem bohatý a nikoho nic nepotřebuji, nepotřebuji kolikrát ani člověka. Stačím si sám, ať se každý stará sám o sebe. To je jedna z bludných křesťanských uliček. Samozřejmě, že potřebujeme Krista. Potřebujeme Krista proto, aby, a to si dneska připomínáme, aby nesl naše lidské chyby, aby nesl naše hříchy, aby za nás, aby nás očistil svojí krví. Ano, tohle my nemůžeme jako hříšníci. Tady Krista zásadně potřebujeme. Ale jedním ze způsobů, jak nám Bůh pomáhá nést naše břemena, je to, když pomáháme jeden druhému. Malý příklad z života apoštola Pavla, určitě víte, když píše Pavel 1. Korinskou, napíše velmi ostrý dopis do Korintu, a kde jim řekne, tohle děláte špatně, tohle děláte špatně, za tohle se stydím a tohle to se neděje ani mezi pohany. Jak je možné, že to je mezi vámi? A potom se bojí, jak budou reagovat a bojí se, že se urazí. Přirozené. Teď to známe tady, ty pocity. A potom čteme v 2. Korintské v 7. kapitole zajímavé verše. Pavel píše, když jsme totiž přišli do Makedonie, nenašli jsme ve svých těžkostech žádnou úlevu, všude jenom tíseň, navenek boje, uvnitř úzkost. Ale Bůh, který těší sklíčené, potěšil nás příchodem Titovým. A nejen jeho příchodem, ale i tím, jak jste vy ho potěšili. Všimněte si, Pavel řekne, byli jsme sklíčení, uvnitř úzkost, navenek boje. A Bůh nás potěšil skrze Tita. Pán Bůh častokrát pomáhá v našich starostech a břemenech tím, že nám posílá druhé lidi do cesty. Bratry, sestry, ale častokrát i lidi, kteří o Bohu nic neví. Ale můžou nám pomoci nést naše břemena a tak je to správně. Častokrát se bojíme toho sdílet svoje starosti a pak v tom zůstaneme sami. Velice si vážím aktivity, která tady byla docela narychlo, minulý týden v sobotu večer, která se jmenovala Sdílej se, jak se jmenovalo? Sdílej se. Úžasně povedená akce. Když jsem se ptal organizátorů, mnozí z vás tady byli, tak oni říkají, no my si uvědomujeme, že v církvi i v našem sboru spousta lidí je samotných. A tak bychom rádi, aby se zbořily hranice mezi námi, aby jsme si více povídali. Žel častokrát u nás křesťanů je to tak, že si říkáme, nikdo se mě nevšimnul, nikdo za mnou nepřišel, stál jsem tam sám jako kůl v plotě. Ale Duch Svatý vždycky znova mě usvědčuje, říká, a za kým ty jsi přišel? O koho ty jsi se zajímal? Kolik kufrů si potěžkal za tu sobotu, krom toho svého? Tahle pravda, než jsem ji pochopil, mě málem stála život. A já díky tomu, co jsem teď prožíval s panem profesorem Ptáčkem s jeho odchodem, tak jsem měl takové déjà vu staré asi 10 let. A já jsem tady ten svůj příběh sdílel mezi Smíchovskými a není vždycky komfortní, když se každé moje kázání nahrává. Nestěžuji si na to, jsou to karty, které jsou takhle rozdané na Smíchově a na Betany, ale byl jsem rád, že jsem svou zkušenost vyprávěl mimo záznam. Ale když potom jsme byli spolu v sobotu odpoledne a druhý den, byl jsem překvapený, kolik lidí za mnou přišlo a řekli mi, nikdy jsem v životě neslyšel, že by někdo sdílel tuhle svoji zkušenost. A byly to rozhovory v slzách a ti lidé říkají,
Poprvé v životě to někdo sdílí takhle na veřejnosti. Mě to velice povzbudilo, když i ty, potom i já mám naději. Protože to je zkušenost, za kterou se většinou stydíme. Byl jsem překvapený, myslím si, že ty věci mám v hlavě srovnané, ošetřené, ale když teď vlastně po 10 letech jsem prožíval, co jsem prožíval s tím odchodem toho vzácného člověka, tak jsem si vzpomněl na to, když já jsem před 10 lety prožíval asi nejtěžší okamžiky mého života. My jsme kdysi s Honzíkem Řehákem tady sdíleli, jestli pamatujete, na kázání, které se jmenovalo Pád do bezedných hlubin. A tehdy jsem vám vyprávěl, jak pro mě bylo těžké. Honzík vyprávěl svoji těžkou zkušenost, já svoji těžkou zkušenost a dodneška mám z toho Honzo mražení. A děkuji za tu odvahu, kterou jsi měl. Tak si pamatuju na to, když tehdy jsme bydleli v Plzni a šikanoval nás tam soused a vyhrožoval nám fyzickou likvidací. Pro mě to bylo nesmírně těžké. A já si dodneška pamatuji na to, jak to nejtěžší pro mě bylo to, že jsem nedokázal ochránit svoje nejmilejší, svoje děti, svoji manželku. A bylo to prostě nesmírně těžké. A já si pamatuji na to, jak jsem sešel modlit, byli jsme v 8. patře, v ložnici k otevřenému oknu a vždycky jsem se podíval do nebe a tak jsem rekapituloval ten den, než jsem zalezl pod peřinu. A dodneška si pamatuji na to, jak jsem tam stál u toho okna a jak jsem se modlil, tak jsem si najednou uvědomil, v jaké jsem těžké situaci, kterou jsem nechtěl zatěžovat svoje okolí. A myšlenka, která mě u toho otevřeného okna v 8. patře napadla, mě zděsila natolik, že jsem to okno přibouchnul a musel jsem z té místnosti utéct. Já jsem na to byl tehdy strašně sám. Nikoho jsem nechtěl začižovat. Říkal jsem si, tak přece jsem kazatelem, modlím se. Ale přišla situace, která mě naprosto překvapila. Nečekal bych to. Ale po těch 10 letech se mi ta myšlenka, ta vzpomínka, ten pocit vrátil. Já jsem velice vděčný, že je to za mnou. Ale tehdy se něco v mém životě změnilo. Do té doby jsem vnímal, že být s nějakým člověkem bylo jenom tehdy, když jsem měl pocit, že potřebuje s něčím poradit, potřebuje biblickou hodinu, potřebuje potěšit nebo být doprovázený ve své depresi. A jinak mi nějaké setkání s člověkem nedávalo smysl. Říkal jsem si, to je ztráta času. Až mě to dovedlo k otevřenému oknu v 8. patře. A proto nikdy nesoudím nikoho, když něco takového se může stát. A pokud neošetříme sami sebe a jsme sami na svoje břemena, možná můžeme být překvapeni z toho, jak v určité životní situaci, kdy život k nám bude nefér a ke každému z nás někdy je, můžete být překvapeni, jaká myšlenka vám přijde na mysl. Berte na sebe břemena jedni druhých a tak naplníte zákon Kristův. Je zajímavé v tom kontextu, kdybychom četli, možná si doma přečtěte, 5. a 6. kapitolu Galatským, že lze dát rovnítko mezi milovat bližního, nést břemeno druhého a naplnit zákon Kristův. Někdy z toho křesťanství děláme velikou vědu, ale v Galatským Pavel dává tyto 3 výrazy vedle sebe. Proč máme někdy jako křesťané problém vcítit se do druhých lidí? Možná někdy proto, že řešíme hlavně sebe. Já a moje potřeby a moje pocity a moje prožitky a moje dokonalost a moje církev a moje aktivity. A tak kolik potom chodí kolem nás lidé a my to vůbec nevíme. Ať v církvi, nebo mimo církev. A problém je v tom, že nevěříme v empatického Boha. Prožíváte to, že Bůh se o vás zajímá? Prožíváte to, že Boha zajímá, co prožíváte a cítíte? Kolik z vašich modliteb je, latiníci říkají, do udes, já ti dám a ty mi dáš? Někdy mám pocit, že to naše křesťanství je takový svatý díl. Jo, pane, vidíš to, co jsem ti všechno dal a co ti obětuju? Všim si z toho? Tak kde mi to načechráš? Jo? Kolik z vašich modliteb, a to si každý odpověste sám,
je o tom, že s Bohem sdílíte své pocity. Ne to, že no, teď Bůh to přesně ví, co prožívám, no, ale i o tom je přece modlitba, že empatický Bůh touží, abychom mu sdíleli to, co prožíváme. Kolik z vašich modliteb je o tom, pane, víš, já to cítím tak a tak. Já se bojím toho a toho. Pane, já mám pocit, že když tahle ta věc se stane, já už to neutáhnu. Pane, já mám, když vidím tohle vzácného člověka, jak trpí, já mám pochybnost o tvojí dobrotě. Co s tím mám dělat, pane? A jak bude vypadat moje stáří, pane? A když vidím svoje děti, tohle a tohle se stalo, pane, co já s tím budu dělat? Jsou tohle vaše modlitby? Pokud ano, pak jste na dobré cestě a věříte v empatického Boha. Pokud to ve vašich modlitbách schází, tak máte problém. A pokud nevěří v empatického Boha, potom se zákonitě nebude zajímat o lidi okolo sebe, protože ty máš přece svých problémů dost. Proto je mezi námi křesťany někdy tolik tvrdosti, nepochopení, odsuzování, ale i samoty. Co je pro tebe důležitější? Že Bůh je spravedlivý, nebo že Bůh je milosrdný? Naše životy jsou odpovědí. Miluji citát Ellen Whiteové, která říká, že Boží milosrdenství je vždycky o krok před Boží spravedlností. Co to s námi dělá? Vždycky v životě, když se tomu živému Bohu vzdálím, když tomu empatickému Bohu se vzdálím, tak mám problém se svojí sebehodnotou a mám mindráky a potřebuji si dupat, abych druhým ukázal, jak jsem důležitý. Ale zároveň mám problém věřit hodnotě druhých lidí kolem mě, kteří dělají věci, které si říkám, že nejsou dobré. A vždycky, když vidím lidi kolem sebe jenom jako čísla, davy, tak vnímám, že je potřeba, abych se vrátil zpátky ke svému Bohu. Co mě v poslední době fascinuje, a to fakt fascinuje, a vidím, že prostě už je 53 a pro mladý je to normální, když vidím umělou inteligenci, AI, je to něco úžasného. Nacvakáte otázku a ono vám to vyjede odpovědi. Fascinuje mě to, nedokážu si to vysvětlit. Úžasný. Ale to, co umělá inteligence nedokáže, tak je být empatický a vcítit se do toho druhého. Mám někdy pocit, že jako křesťané jsme podobně umělí jako umělá inteligence, proto název dnešního kázání je Bakelitoví křesťané, že jsme umělí podobně jako inteligence, navenek dobře vypadající, máme spoustu informací, máme spoustu odpovědí, na které se častokrát nikdo neptá, ale podobně jako umělá inteligence, rozumově dokážeme mluvit, vysvětlovat, ale schází nám někdy empatie, protože nevěříme, prakticky nevěříme v empatického Boha. Opravdu živí křesťané mají zájem o druhé lidi v tom smyslu, že jsou ochotní si s nimi komplikovat život. Mají zájem o své nevěřící přátele bez nároku na honorář, bez nároku na to, že z toho něco budu mít, bez nároku na to, že uvěří, bez nároku na to, že mi zatleskají za dobrou radu. Je pravda, že bakelitový křesťan nic neriskuje, do ničeho nevkládá svoji emoci, nic dobrého od tohoto hrozného světa nečeká, stejně to všechno schoří. Bakelitový křesťan se nebojí zranění, protože si udržuje spolehlivý odstup, aby se mě to zlo a hřích tohoto světa nedotýkal. Stačí si sám, bakelitový křesťan si stačí sám, protože dobře ví, co je nejlepší, jaká je ta správná odpověď, jak se to všechno má dělat. Ale to je velice bolestný omyl, které mnohé z vás dovede k otevřenému oknu v 8. patře. Naproti tomu, živý křesťan je na cestě neustálého hledání. Živý křesťan, jeho modlitby nejsou jenom o tom, že prožívá empatického Boha, kterému se mohu vylít,
a investují čas do takových setkání s Bohem. Ale živý křesťan hledá a přemýšlí o těch druhých kolem sebe. Pane, co by mu mohlo pomoct? Za co se modlit v jeho životě? Pane, jak by se mu mohl zprostředkovat to, aby tě poznal? Jak mu vysvětlit to, co já s Bohem prožívám? A to jsou bolestná hledání, která nejsou jednoduchá. Empatický křesťan, živý křesťan, kterého vede Boží duch, snaží se budovat hluboké vztahy s Bohem i s nejbližšími, i když tím riskuje zranění, omyl a bezradnost, slzy, zklamání. Ale má to velkou výhodu. Čím víc hledáme a přemýšlíme o druhých lidech, tím více potřebujeme Boha. A proto být empatickým živým křesťanem je velikánský dar, že tam si nikdy nemohu stačit sám, protože problémy moje a druhých lidí jsou natolik složité a komplikované, že bez Boha to nelze zvládnout. A tak, když přemýšlím o tom, jak vypadá náš život, tam se píše o dvou břemenech. To první břemeno, které se popisuje, neste břemena jedni druhých, to je břemeno, které nesu já a s kterými druhý mohou pomoci. Každý má nějaký kufr. Ale víte, co je trochu prokletí našeho života? Že všichni klameme tělem. Nikdo z vás neví, co je v tomhle tom kufru. Nikdo z vás to neví, nikdo nemá rentgenové oči. A tak, když se podíváme dovnitř, lidé, kteří vypadají jako úžasní, bohatí, dokonalí, spokojení, nikdy mají v životě jenom prázdnotu. Mockrát se mi v životě stalo, že jsem potkal lidi a říkal jsem si, no, jakou ty můžeš mít v životě starost. Ale když jsme si sedli na čtyři oči, mockrát jsem v životě byl překvapený tím, co mnozí z nás musí nést. Nikdy na to nezůstavej sám. Potřebujeme empatického Boha, ale potřebuji i někoho kolem sebe. Najdi si někoho takového. Modlete se spolu i za tvůj život, aby si v tom nikdy nezůstal sám. A modli se každé ráno za to. Pane, ukaž mi dneska břemena druhých. Pokud někdo otevře před vámi svůj kufr a bude s vámi sdílet, co v něm má, to je velká milost a velký projev důvěry. Važme si toho. Mockrát jsem si v životě říkal, jak je možné, že lidé kolem mě se kolikrát vysmívají mojí víře, ale že mi potom svěřují svá nejtajnější tajemství. Mockrát se mi stalo, že jsem říkal, no prosím tě, tak ty tady o mně se mi směješ mojí víře, máš mě za blázna a teď mě říkáš takovouhle důvěrnou věc. A ti lidé kolikrát říkají, no já vím, ta tvoje víra, ta je prdlá, ale já vidím, že jsi hodný člověk, který to na mě nikde nepíchne. To je svědectví, to je evangelizace. Jsme takoví lidé? Věříme v empatického Boha? Je velké bohatství, pokud někdo před vámi otevře svůj kufr. Byl jsem velice vděčný, že teď jsem se mohl potkat ve středu s naším milovaným Pavlem Šimkem. Evičku jsem nepotkal, nebylo jí dobře. Moc vás Šimkovi pozdravují. Uvědomil jsem si, jak ten úžasný bratr kazatel ve svém kufru kolik toho nese. Moc vás pozdravuje a věřím, že i na něj myslíte, na tíhu jeho kufru. Byl jsem včera za jednou milovanou kolegyní v nemocnici, která už zhruba rok je po nemocnicích. Kolik ona toho má ve svém kufru? Nezdálo by se. Ptejme se, zajímejme se. A zároveň pátý verš říká v 6. kapitole, čtvrtý verš, každý ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit, bude-li hledět každý jen na sebe a bude se porovnávat s druhými. A nakonec máme, že vlastně každý z nás máme svůj baťoch, říká pátý verš, kraličtí to říkají, každý má své břemeno. To je moje zodpovědnost, kterou mám před Bohem. Bůh mě vede k tomu, abych pomáhal nést břemena druhých. Ale zároveň každý máme svůj baťůžek a svoji zodpovědnost, jak budu žít svoji víru, jak budu žít empatii Boží, empatii lidskou, nakolik si já budu ochotný nechat o druhých pomoci. Možná si říkáte, jak tohle to souvisí s večeří Páně. No, jak jsme toho Boha poznali?
On každým jejich trápením, každou jejich bolestí byl sužován, říká Boží slovo. Bůh je v tom namočený s námi a nese naše břemena. O čem je večeře, Páně? Abyste nezapomněli na to, že jsem za vás lámal svoje tělo a vylíval svoji krev. Že jsem vás v tom nenechal, že nesu vaše břemena. Tu svoji zodpovědnost, kterou má Ježíš, ten svůj baťůžek, ten nikdy nesundal. A vždycky nám chce být na blízku. A tak bych vám ze srdce přál, abyste nesli břemena těch druhých, abyste si nechali poponést svoje břemeno i od Krista, i od těch, co jsou kolem vás. Takové vztahy je velikánský dar, který do života máme. A pokud takové vztahy budeme mít v církvi, pak tam bude dobře, pak nebude potřeba dělat velikánské akce, ale lidé budou cítit přijetí a obyčejný lidský zájem. Protože nést břemeno jeden druhého, to je to nejpodstatnější, protože tak naplňujeme zákon Kristův. Pane, děkujeme ti za to, že se to od tebe celý svůj život učíme a budeme učit. Vítejte u stolu Páně, který nám připomíná nejen to, co pro nás Kristus udělal, ale i to, čemu je každý z nás ve svém životě povolaný. Pane, prosíme, pomoz nám.